Většina lidí řeší problémy s energiemi špatně. Elektřina pro elektrospotřebiče v domácnostech činí pouze 25 % celkové spotřeby, ale zhruba 75 % padne na ohřev vody a vytápění. Přesto se všude mluví o fotovoltaice. Jenže fotovoltaika tyto náklady většinou nevyřeší. Pokud chcete opravdu snížit výdaje za energie, dává často větší smysl řešit teplo a teplou vodu pomocí fototermiky. A mimochodem, nové státní dotace mají směřovat hlavně k nízkopříjmovým domácnostem. Většina lidí na ně stejně nedosáhne a podporu budou mít pouze formou bezúročných půjček. Dotace jako takové křiví trh a lobistickým tlakem zvýhodňují jednu technologii oproti druhé. Lidé se těžko orientují a málo kdo si uvědomí, že fotovoltaika je pro výrobu elektřiny a fototermika je pro výrobu tepla. Aby měl fototermický systém dlouhou životnost, je potřeba zvolit prověřený a kvalitní sluneční kolektor. Kolektor Thermosolar je navržen tak, aby spolehlivě fungoval desítky let i v náročných klimatických podmínkách. Konstrukce z hliníkové vany brání pronikání vlhkosti dovnitř kolektoru a chrání jeho vnitřní komponenty. Srdcem kolektoru je selektivní absorber, který je s potrubím spojen lisováním ve tvaru písmene D. Tento způsob spojení zajišťuje lepší přestup tepla a zároveň vyšší mechanickou pevnost než běžné řešení, kdy je potrubí pouze přichyceno na tečnu pomocí laseru. Důležitou roli hraje také krycí sklo. 4 mm kalené sklo je mimořádně odolné. Musí zvládnout nejen zatížení sněhem a krupobytím, ale zvládne i extrémní mechanickou zátěž. Kolektor bez problémů unese cyklistu, váhu celé firmy a při testech obstál dokonce i přejetí autem. Taková konstrukční odolnost je jedním z důvodů, proč mohou tyto systémy spolehlivě fungovat desítky let. Nespoléhejte proto na žádné dotační tituly. Podívejte se, jaká je situace ve světě, ceny ropy a plynu se mohou ze dne na den měnit. A ušletilé materiály, ze kterých je termický systém vyrobený, levnější už nebudou. Nečekejte s investicí, pořiďte si tento prověřený zdroj tepla a zhodnoťte své finance tím nejefektivnějším způsobem.